Tak dobrý den, ahoj. Já jsem Ingrid a jsem studentkou doktorského programu na Fakultě tropického zemědělství. A za sebou mám už magisterský program Tropical Crop Management and Ecology. A tak bych vám dneska o něm něco povyprávěla a zároveň se mě můžete na konci této prezentace zeptat na jakékoliv otázky spojené se studiem. Tak, já bych začala nejprve s tím, co nás dneska čeká. Nejprve vám řeknu celkově nějaké obecné věci ohledně tohoto programu. Řeknu vám, na co se zaměřuje a jaké předměty můžete v rámci tohoto programu studovat. Potom se zaměříme na přijímací řízení a jaké budete mít potom uplatnění. Řekneme si, proč byste mohli jít studovat právě Tropical Crop Management and Ecology a potom, jaké jsou vlastně výjezdy do zahraničí, jakou máte možnost podívat se někam do ciziny od nás. A na závěr potom budu mluvit o volnočasových aktivitách, které můžete tady na Fakultě tropického zemědělství nebo celkově na ČZ udělat. A potom na konci bude prostor pro vaše dotazy. Tak pavilon tropického zemědělství vlastně sídlí v kampusu České zemědělské univerzity na Suchdole. Je to hezký areál, hezký komplex celkově, protože v tomhle areálu můžete najít všechny fakulty České zemědělské univerzity a také všechny učebny. Ale není tu jenom to. Vlastně máte tu i koleje, kde můžete bydlet. Je tu také menza, což je v podstatě taková školní jídelna a je tu spousta dalších hospod a restaurací. Je tu taky velký využití volného času. Je tu několik sportovišť, můžete vlastně si jít na oval zaběhat, můžete také využít možnosti, že tu máme plavecký bazén nebo fotbalové hřiště. A máme tu také libosad, což je v podstatě taková dendrologická zahrada, kde máme spousta okrasných rostlin a vzácných dřevin. Tak tam si můžete jít například jen tak odpočívat nebo číst knížku. Takže to zázemí je opravdu moc příjemné. Teďka bych vám řekla konkrétně k tomu programu Tropical Crop Management and Ecology. Je to vlastně navazující studijní program, magisterský program, který můžete jít studovat potom, co vystudujete bakalářské studium. Je to vlastně program, který se studuje prezenčně, což znamená, že v průběhu týdne klasicky docházíte do školy. Tento program trvá 2 roky a vyučuje se v angličtině, což já osobně beru, že je jako velká výhoda, protože se za ty 2 roky krásně rozmluvíte a také jste v mezinárodním prostředí. O tom se vám ještě zmíním, ale v podstatě velká část studentů tady je ze zahraničí z rozvojových zemí, takže můžete i získat nové kontakty ze zahraničí. Protože je tento program vyučován v angličtině, tak taky je spoplatněn, ale je to 5000 korun za rok, což když to srovnáte s ostatními anglicky vyučujícími programy, tak je celkem nízká částka a myslím si, že se to určitě vyplatí. Jinak, tenhle ten program je zakončený magisterskou státní zkouškou a obhajobou diplomové práce. Zase ještě o tom si povíme víc informací, jen teďka bych chtěla říct, že jsou to 2 oddělené věci, takže vy v 2 různé termíny máte tyhle ty 2 akce. Nejprve napíšete magisterskou neboli diplomovou práci a musíte si ji obhájit a potom zhruba měsíc poté máte státní doktorské zkoušky, kde jste zkoušeni z několika takzvaných okruhů. Na konci studia vlastně získáte titul inženýr a také diplom. Tak čím se Tropical Crop Management and Ecology zabývá? Jak může být v podstatě už z názvu zřejmé, tak zabývá se tropickými plodinami a ekologií. Takže zabývá se třeba tím, jaké zemědělské
postupy a systémy se v tropech používají, nebo jak se zpracovávají zemědělské produkty, jak se pěstují různé zajímavé tropické plodiny. To všechno v takovém jakoby ekologickém kontextu. Tady můžete vidět, jaké předměty tento obor nabízí. V podstatě naučíte se spoustu informací ohledně tropických plodin, tropického ovoce, tropické zeleniny. Máme tady předmět, který je zaměřený na cereálie a luštěniny a v rámci toho předmětu například se naučíte i, jak se například vyrábí tofu. Vždycky celkově ty předměty se skládají jakoby ze dvou částí. Vy chodíte na přednášky, což je v podstatě teoretická část, a potom jsou cvičení, kde vlastně všechny ty věci si můžete tak nějak osahat, vyzkoušet. Tak další předmět je agrolesnictví. V rámci agrolesnictví jsou různé exkurze, potom šlechtění rostlin, to je další předmět. Potom tam jsou dva zajímavé předměty, special crops a economic botany, a tyto předměty se zabývají různými kulturními využitími tropických rostlin. Například, jak se využívají léčivé rostliny v různých kulturách, jaké existuje koření z tropických zemí a podobně. Nebo například v rámci seminářů těchto předmětů se můžete naučit, jak se destiluje esenciální olej z rostlin nebo různé metody v laboratoři, což si myslím, že je taky velmi užitečné. Pak tam máme předmět tropická fytocenóza, v rámci kterého se zabýváme pěstování různých rostlin v rámci různých zeměpisných pásem. Potom okopaniny, olejniny, potom tam jsou předměty, v rámci kterých se učíte o okrasných rostlinách. Součástí těchto předmětů jsou i návštěvy skleníků a učení se poznávání různých třeba i pokojových nebo okrasných rostlin. Pak, jak již jsem zmínila, tak rostlinná produkce a tropické ovoce. V rámci toho předmětu tropické ovoce se například naučíte robovat citrusy. Potom tam je tropické pastevectví a můžete taky využít toho, že se zúčastníte nějaké praxe. Opravdu ty předměty jsou hodně takové pestré, zábavné, všechno si tam můžete osahat, vyzkoušet, a ta skladba těch předmětů i náplně je opravdu zajímavá. Tohle to byly teda povinné předměty. Tento program také nabízí volitelné předměty. Ty si můžete navolit sami, máte určitý počet volitelných předmětů, které byste si měli vzít, ale vy si vyberete, které chcete, a mezi ty patří třeba zpracování zemědělských produktů nebo ochrana rostlin a podobně. Co se týče státní zkoušky, respektive státnice, tak ta se koná na konci druhého ročníku a jsou tam dva povinné okruhy. Tropical Crop Management a Tropical Agroecology and Conservation. A potom máte jeden volitelný okruh, který si vyberete. Buď je víc zaměřený na rostlinnou výrobu, anebo víc zaměřený na živočišnou výrobu nebo na živočišnou produkci. Co se týče přihlášek, tak přihlášky se podávají elektronicky na uvedený odkaz. A co je potřeba udělat, tak přihlášky nebo s přihláškou musíte přiložit také anotaci bakalářské práce, váš životopis, motivační dopis a výpis známek z bakalářského studia. Poplatek za přihlášku je 500 korun, ale to si myslím, že je v podstatě na víceméně všechny programy všude stejný. A přihlášky, deadline pro přihlášky je 31. března 2011. Co se týče přijímacího řízení, tak ty přijímačky jsou vlastně dvoukolové. V prvním kole přijímací komise projde všechny ty vaše dokumenty, které vy jste přiložili k přihlášce, a v druhém kole potom probíhá takzvaný jako motivační pohovor, kde vlastně komise se s vámi anglicky pobaví o tom, co vy byste chtěli na magisterském studiu dělat.
Takže během tohoto motivačního pohovoru vy můžete probrat například, co by se vám líbilo dělat jako diplomovou práci, a hodnotí se tam taky znalosti, vaše motivace a zkušenosti. A taky v neposlední řadě ta angličtina. Ale určitě se nemusíte angličtiny jako celkově jako takové bát, protože většina našich pedagogů tady na fakultě jsou Češi, takže pokud budete mít nějaký problém, něčemu nebudete rozumět, tak určitě vám rádi s čímkoliv poradí. Jak již jsem zmínila, tak deadline pro podávání přihlášek je 31.3. Potom přijímací zkoušky, respektive ten motivační pohovor do magisterského studia, ten se koná potom 15.6.2021. V případě, že byste věděli, že určitě nebudete zrovna v tenhle ten termín dostupný, ale zároveň se na náš program budete chtít přihlásit, tak je tu možnost, že si během podávání té přihlášky zažádáte o Skypeový pohovor a budete moct vykonat to přijímací řízení nebo ten motivační pohovor vlastně přes Skype. Potom, co se týče uplatnění absolventů, mohlo by se zdát, že v podstatě tím, že je to zaměřené na tropické zemědělství a tady máme mírné klima, tak je to hodně takové exotické a mohli byste se bát, jestli najdete uplatnění, ale já vás můžu ujistit, že určitě najdete, protože vlastně studium tady vám dává mnoho výhod. První věc je, že nejen, že se naučíte mnoho informací ohledně tropického zemědělství, ale tím, že je to vyučováno v anglickém jazyce, tak vlastně získáte hodně dobré jazykové vybavenosti a schopnosti. Takže to si myslím, že je velká výhoda a potom můžete jít pracovat klidně do nějaké zahraniční firmy. A druhá věc je, že jak již jsem zmínila, tak tady na fakultě máme spoustu zahraničních studentů, takže je to opravdu takové mezinárodní prostředí, takže to je určitě taky výhoda pro do budoucna. A kde můžete pracovat určitě jak v českých, tak v mezinárodních společnostech, klidně i v neziskovkách, na ministerstvu zemědělství, ale i v dalších státních institucích. Můžete klidně pracovat i v botanických zahradách, a to po celém světě, klidně i někde v tropech. Můžete pracovat klidně i v soukromých firmách a určitě i v laboratořích, protože během studia tohoto programu se dostanete do kontaktu právě i s různými technikami a postupy, které se používají v laboratoři. A nebo taky můžete pracovat v nějaké firmě, která obchoduje s tropickými plodinami nebo s tropickými komoditami. A v neposlední řadě můžete taky pracovat ve výzkumných centrech a nebo pokračovat ve studiu a studovat doktorské studium tady na tropech. A co můžeme nabídnout? Tak určitě to jsou moderní laboratoře, protože vlastně naše budova je nyní nově postavená a byla otevřená, nebo přestěhovali jsme se sem v září minulého roku a máme tady spousta špičkového vybavení v laboratoři a několik laboratoří, které jsou zaměřené na různé jakoby obory. Máme tady například laboratoř molekulární genetiky nebo laboratoř etnobotaniky a etnofarmakologie, tam například působím já a v rámci svého výzkumu se zabývám antimikrobiální aktivitou esenciálních olejů. Dále tady máme laboratoř rostlinných explantátů a technologie zpracování rostlin. Potom určitě, jak jsem zmínila, tak velkou výhodou je, že můžete studovat v multikulturním prostředí. Máme tady velký počet studentů ze zahraničí, více než 60 nebo 70 zemí celého světa. A v rámci cvičení obvykle pracujeme ve skupinkách pár studentů, kde právě máte možnost pracovat i s těmi zahraničními studenty, poznat jejich kulturu, tak to mně přijde taky, že je velká výhoda. Potom naše fakulta také má botanickou zahradu.
Ta botanická zahrada je opravdu moc, moc pěkná. Je to botanická zahrada, která je zaměřená na užitkové rostliny, tropů a subtropů. V téhle botanické zahradě najdete například kakaovník, kávovník, čajovník, pomelo, opravdu spousta druhů rostlin. A v rámci cvičení u některých předmětů určitě budete mít možnost jít se do těchto skleníků podívat. Učí se tam také poznávačka rostlin, takže budete po absolvování tohoto programu budete umět vyjmenovat a poznat tyto rostliny z tohoto skleníku. A opravdu si myslím, že je to chlouba naší fakulty, ta botanická zahrada je moc pěkná. Tak teďka bych se přesunula k výjezdům do zahraničí. Vy v podstatě v rámci magisterského studia máte možnost podívat se do zahraničí, a to třemi způsoby. Buď můžete vyjet na Erasmus, nebo můžete jet na letní školu, anebo můžete vyjet v rámci vašeho sběru dat na diplomku. Co se týče Erasmu, tak to v podstatě funguje tak, že jedete někam do evropské země, na spřátelenou univerzitu a tam studujete buď rok nebo půl roku určité předměty, které si navolíte. Ty předměty by měly být podobné těm předmětům, co studujete tady u nás, a až přijedete, tak většina z těch předmětů vám je vlastně uznána. No a můžete vyjet do Holandska, Německa, Španělska, Portugalska a spousta dalších zemí. Například já jsem měla možnost vycestovat na půl roku do Nizozemska a musím říct, že opravdu to byla skvělá zkušenost. Vlastně tu univerzitu, kde já jsem byla, můžete vidět tady na obrázku. Je to velmi ekologický kampus. Je to zemědělská univerzita ve městě Wageningen. A opravdu, když jdete na Erasmus, tak je to skvělá zkušenost, rozmluví vás to a zároveň zase vidíte, jak to funguje třeba na jiných univerzitách. Takže si myslím, že se určitě vyplatí využít této možnosti, jak vycestovat. Další možnost je letní škola. Jak naše fakulta, tak Česká zemědělská univerzita celkově pořádají letní školy. Pořádají se vlastně každý rok. Je to zhruba na 2 až 4 týdny a funguje to tak, že vyjedete na 2 až 4 týdny do nějaké země se skupinkou dalších studentů z Česka, z naší univerzity, a tam společně s tamnějšími studenty děláte různé projekty a jezdíte třeba i na exkurze a podobně. Opravdu tady je velká možnost podívat se do takových těch exotických destinací, například do Thajska nebo do Kambodži, ale taky například do Mongolska nebo do Gruzie. Já jsem měla možnost podívat se do Kambodži, kde jsme se zabývali zpracováním ryb a sušením ryb. Takže jak ty destinace, tak ale náplň té letní školy, oboje je to velmi zajímavé. A potom další možnost, jak vycestovat, je, že pojedete sbírat většinou rostlinný nebo živočišný materiál pro vaši diplomovou práci. Ty diplomové práce, jelikož jsme fakulta tropů a subtropů, se většinou zaměřují na tyto tropické rozvojové země, takže většinou i ty magisterské práce jsou spojeny s nějakým výjezdem. Takže tam zase tam máte několik možností, kam můžete vycestovat. Já například jsem měla možnost vycestovat opět do Kambodži. V Kambodži jsem sbírala rostlinný materiál, z kterého jsem potom v laboratoři u nás destilovala esenciální olej a zkoumala jeho antimikrobiální účinek. Ještě co se týče těch výjezdů, nemusíte se bát, co se týče finanční stránky, tak většinou, pokud jdete na tenhle výjezd za sběrem dat, tak si můžete požádat o nějaký grant nebo o mobility a škola vám na to něco přispěje. Co se týče využití volného času tady na FTZ, tak tu máme několik studentských spolků. Prvním je Derbianus Conservation, což je záchrana antilopy derbyho. Je to antilopa, která pochází ze západní Afriky a vlastně tento spolek se snaží
propagovat záchranu a podílet se na záchraně této antilopy. Další spolek je BFN na ČZU, to je spolek, který propaguje fair trade principy a pořádá různé zajímavé akce, například férové snídaně nebo různé cestovatelské přednášky. A je toho opravdu spoustu. A potom další studentský spolek je Students Ambassadors, a to je vlastně nový spolek, který pomáhá novým studentům se začleněním se. Tak a teďka už jsme u konce mé prezentace, takže já bych vám chtěla říct, že pokud máte nějaké otázky, určitě se můžete ptát dole v chatu, já vám na ně zodpovím, a jinak můžete se určitě podívat na náš Facebook, Instagram a máme i LinkedIn. Tak já se teďka podívám na chat, jestli už tam nemáme nějaké otázky. Mohu si vybrat vlastní téma diplomky. Tak já si myslím, že můžete, takhle většinou to. Takže všichni školitelé vypisují každý rok témata. Ale na druhou stranu, pokud byste si nevybral téma z toho výběru, tak určitě si myslím, že můžete přijít s vlastním tématem za nějakým školitelem a vlastně pobavit se s ním o tom a případně, nebo myslím, že vám vyjde vstříc a můžete zahájit spolupráci. Tak pokud už nejsou další otázky, tak já bych vám chtěla poděkovat za otázku a za přítomnost a budu se těšit na viděnou tady na Tropech.